To se předvedla, milá Lucero. Je jich tady asi 6. Tak, připomínám, že se mělo jednat o zadání tématu písně a o žánr. No, tak, co pak to tady máme? Opera. To není celé. Opera, já nevím, jestli to přečtu správně, dotyčně asi bude vidět, ale mně to vychází, že to je opera o lamách architektských a jejich těžké práci a nedostatku spánku. O lamách architektských. Lama, to je takové to zvíře. Jste se vůbec blásní. Kluci, pojďte za... Honzo, odlož lahev, pojď za námi. Jednou ze mě bude